Klubovka! Rozhovory, hudební novinky, pozvánky na akce i tvojí kapely na klubovka.tv.cz. Píš Klubovka TV s dvěma O a jedním F. Zdravím, čau, ahoj, tady je speciální Klubovka interview, my zdravíme ze speciálního místa. Tady je taky 5. srpen, Slamák Rock Fest, mimochodem taky u Přelouče, letní parket u Přelouče, tady hostí akci, která se jmenuje Slamák Rock Fest a další ročník navštívil taky Petr Sládek, mimochodem jeden z pořadatelů akce s názvem Vršce Fest. Zdarec. Ahoj, ahoj, čau, čau všichni, čau. Vršce Fest, to je akce, pojďme ji tak trošku nastínit, to znamená pár otázek na začátek. Kde jsou Vršce? Pro lidi, kteří neznají Vršce. Vršce jsou na okrese Jičín, spíš bych to bral jako že u Kopidlna, píše se všude Vršce Jičín, jsme taková malá vesnička, vzniknul tam dřív Hliňák Fest, pak se to nějak zrušilo, přesunulo a já jsem pak se do toho teda uvrtal a u nás na Hliňáku, pro nás to je Hliňák, se snažíme, aby tam trošku žilo a jednou za rok tam uděláme takovýhle, jak jsem to pojmenoval já, Vršce Fest. Vršce Fest má nějakou historii, pojď jenom zalovit v paměti, jak dlouho fungujete a jak dlouho děláte radost a rozdáváte smích vašim návštěvníkům. No, tak když jako shrnu, ještě když to za dávných časů byl Hliňák Fest, tak to už jsou zase roky 10 let zpátky, 12 let, ale pod názvem Vršce Fest jako takovým je to teďka čtvrtý ročník, takže 4 roky a předtím, než byl Vršce Fest jakoby první ročník, tak jsem udělal Vršce s třemi S, tam byly kapely, které měly na začátku názvu prostě S, tak jsme to také pojmenovali. No a pak se to nějak udělalo z toho Vršce Fest, udělalo to jméno trošku, na to jsem hrdej, hřeje mě to hrozně u srdíčka, že se to takhle uchytilo a máme svoje stálí a přibývají trošku i novější, jak to říct, fanoušci a příznivci třeba. Pojďme se věnovat Vršce Festu, ten bude letos taky na začátku září, konkrétně kdy? 2.9. My jsme chtěli ještě rozebrat program, ten je zásadní. Kdo bude letos 2.9. ve Vršcích na Vršce Festu, Petře? No, takže jak jsme tady i slyšeli dneska, tak vítěz Klubovky, Huckle Band tam bude, super kapela, dneska jsem slyšel já osobně poprvé naživo a jsou perfektní. No dál, mladí kluci z Toraxu, taky super kapela, chlumecká kapela Alchymie, Roxor, který bude hrát za chviličku tady, ten známe snad všichni si myslím, klasika, naše oblíbená Alžběta a Roxor. Pojďme trošku k těm technickým věcem, to znamená, festival bude připravený i pro lidi, kteří nebudou chtít jet domů, ale budou si chtít takzvaně trošku vyhodit z kopítka něco málo, taky dát do volátka. Tak jako pracujeme tam trošku s místem, ale zatím nikdy se nestalo, že by neměl kdo si někde ten stan postavit. Pod areálem je dětský hřiště, který je zaplentovaný páskou a vevnitř mám povolený od obce, že tam se můžou stany postavit. I teoreticky nějaký malý karaván, plus mám nějaký objednaný nahoře přímo v areálu a parkovat se dá vlastně okolo celého toho areálu plus u hospody po hostinství ve Vršcích, což je asi 200 metrů od místa konání. To jídlo bude taky nebo bude jenom pití? Jídlo bude, samozřejmě jídlo musí být. Můžete se těšit na třeba mý maminky gulášek hovězí, takže ten tam je, můžu říct, že vyhlášený, domácí klobása, klasický párek v rohlíku. Nevím, co tam ještě mají holky připravený a je toho tam spoustu. Jsem slyšel, že ve Vršcích se dobře vaří, dobře daří, hlavně dobře hraje a catering je na hodně vysoký úrovni. Pár posledních technických věcí, to znamená, spát máme kde. Máme ještě vůbec šanci se dostat na Vršce, respektive kde jsou vstupenky k nalezení a budou ještě na místě případně nějaký ceny. Máte už pro lidi, kteří ještě na Vršce Fest nikdy nejeli? Určitě lístky jsou předprodeji na QR ticket, zadáte Vršce Fest, vyjede to, tam je ještě stupenek dost. Na místě samozřejmě i pro ty, kteří nemají rádi předprodej, na místě budou stupenky, to by se muselo jo, něco stát, aby nebyly, ale budou určitě. A na co se to ještě ptal Tomáši teďka? To je asi všechno prakticky. Ty vstupenky jsou, to je důležitý. Vstupenky jsou a pro ty, co mají, to jsem psal na Facebooku, kdo to sleduje, a na sociálních sítích, kdo bude mít lístek z předprodeje, tak ode mě dostane takovouhle, to je v ceně, nejenom, že to bude mít levnější vstupku, předprodej 350, na místě 450, dostane ještě to, ne, to si nepůjčíš, já ti to dám, to je pro tebe. Děkuju. Já to jenom takhle ukážu na kameru. Je pravda, že Vršce Fest bude letos 2.9. Jenom připomeň místo a od kdy to celý startuje a kdo tam bude k vidění a to je asi pro nás to nejzásadnější v tuhletu chvíli.
Takže Vršce u Jičína, neboli u Kopidlna, jak chcete, na Hliňáku, je to uprostřed vesnice, budu tam mít nějaký plakát, takže to určitě neminete. Lístky, jak jsem říkal, QR ticket a no, jo. A ty kapely, nějaký zmiň? Kapely zmiňuji opět Roxor, Alžběta, Alchymie, Torax, Huckleband. Start ve 14.00.